Příjemný dobrý večer, vážení milí posluchači, zdraví vás Vítek na svobodném vysílači, máme něco kousek po 19. hodině, tak jsme rádi, že jste tu zpátky s námi, s naším vysíláním, s naším programem a že jste si na nás udělali čas. Voda je národním bohatstvím všech občanů České republiky. Splňuje převedení výdělků vody na zahraniční koncerny prvky vlasti zrady, anebo je to jenom příliš přehnané hodnocení? A jaké politické strany za to nesou největším dílem odpovědnost? ČSSD, ODS a KDU-ČSL? A nebo je to opět příliš zjednodušené hledisko? Každým rokem z cca 35 miliard korun, které platíme ve vodném a stočném, tečou nemalé miliardy do zahraničí. A už dnes víme, že s nedostatkem vody se potýká mnoho obcí v České republice. Naše pitná voda patří cizincům, nám ji prodávají za drahé peníze a v letním období klidně nechají lidi bez vody anebo jenom s omezenou dodávkou, způsobenou malými investicemi do potrubí pro rozvod vody. My jsme se rozhodli u nás na Svobodném vysílači rozjet takovou letní sérii cyklu pořadů o vodě s inženýrem Radkem Novotným, vodohospodářem a zároveň předsedou spolku Pravda o vodě, abychom udělali jakousi osvětu o tématech, které se vody týkají. V každém díle budeme řešit část této agendy, této problematiky, tak abychom vše systematicky oddělili a udělali si v těchto věcech pořádek. A s přáním, aby nám náš čas neutekl jako voda, vás vítám, vítá vás Vítek u Svobodného vysílače, u našeho vysílání a spolu se mnou tu také vítám inženýra Radka Novotného, jak už jsem předeslal, předsedu spolku Pravda o vodě. Radku, vítejte u nás. Dobrý večer, Radek Novotný, vítám všechny. Tak a u nás se dopouštíme, možná bychom tím měli úplně od začátku začít, protože to tvoří takový ten úplně základ toho, o čem si vlastně dnes a vlastně v našich veškerých pořadech budeme povídat, protože u nás se dopouštíme možná zkratkovitého hodnocení tvrzením, že se u nás privatizovala voda, ale voda jako taková se nesprivatizovala. To je velký blud a velký omyl, který se u nás šíří. Bůh ví kým. Protože voda je pořád státní, spadá pod správu povodí, například Odra, Vltava, já nevím, Morava a tak dále, takže voda jako taková privatizovaná nikdy nebyla. Tohle je důležité předeslat úplně na samotný začátek, protože až to budeme hledat a nacházet různá řešení, tak musíme být všichni na stejné startovní pozici, startovní čáře, mít stejné informace, být vybaveni přesnými zprávami. Takže nejprve si řekněme, než se vůbec dostaneme k tomu, co je vlastně zprivatizovaného, tak komu patří samotná voda jako přírodní bohatství naše? Dobrý den. Prosím vás, ta věc je trošičku ještě širší, když už teda řekneme, že chceme, aby jsme byli všichni v obraze. Je to v podstatě jako rovnostranný trojúhelník. Máme vodu, berme, že ta je státní nebo je pod v rukou státu a spravuje její povodí jednotlivých řek. Druhá část je infrastruktura, což je samozřejmě zjednodušeně řečeno studna, bez které tu vodu taktéž nevyčerpáte a nedostanete k sobě. A třetí část je někdo, kdo technicky v podstatě tu vodu z té studny vyčerpá a buď vám ji rozvede, nebo vám ji dodá přes nějaké trubky do domu, nebo je dodá fabrikám do nějakého systému výrobního, případně zemědělcům na ošetřování a zalívání plodin a podobně. To znamená, jde o rovnostranný trojúhelník, všechny ty tři prvky jsou jedna součást, bez které jedna nebo druhá v podstatě ztrácí schopnost nějakého smyslu a existence z pohledu občanů. A opravdu jste to řekl dobře, v České republice veřejnost je dost často a podle mého mínění i záměrně mystifikována v tom, že došlo k privatizaci vody. To je jeden takový úzus, kterým potom ty koncerny nebo spíš ti politici říkají, žádná voda nebyla zprivatizovaná, na co se to ptáte, to je úplná hloupost. A nebo druhý úzus, který se používá, je, a to je opět blud, je, že podívejte se, teď my máme 90% infrastruktury ve vlastních rukou, tady se nic nesprivatizovalo, o čem to tady vlastně mluvíte, voda je v rukou státu, trubky jsou v rukou měst a obcí. Ano? A když se nad tímhle tím trojúhelníkem zamyslíte a trošičku se odstoupíte od toho pohledu a řeknete si, a kde v tomto systému tečou peníze? A oni tečou až na konci. Od spotřebitelů, od občanů, od fabrik, od zemědělců a tečou těm, kteří tu vodu dodávají, prodávají a čistí. To znamená, úplně to poslední vydělává a
to je to, co se zprivatizovalo, případně se to přímo nesprivatizovalo formou prodeje, ale uzavřely se takzvané dlouhodobě nájemní smlouvy na 20-30 let. Prosím vás, kdo ví, co bude za 30 let, tak kdo by takovou smlouvu normálně soudný se strategickou surovinou uzavřel, tak toto je věc, kterou já narovně považuji za zradu politiků vůči občanům a vůbec vůči českému státu, protože si myslím, že tím zbavili samosprávy, kraje, stát schopností rozhodovat o tak zásadní věci, jako je voda, a prosazovat tam priority občanů, priority měst, priority státu, protože v okamžiku, kdy peněžní toky svěřím do rukou soukromého subjektu, jenž přišel vydělávat, tak bude vydělávat, a v okamžiku, kdy je nějaký problém, tak se řeší čím? Musí se zalátat z veřejných rozpočtů měst a obcí. Nebo zdražením vody. Tak k tomu se dostaneme zároveň později, k tomu koncovému článku řetězu, který tady probíráme z toho rovnostranného trojúhelníku, protože tady je důležité si uvědomit, že ty koncerny nejsou hloupé a nebudou samozřejmě privatizovat něco, co nevydělává, z čeho nekouká zisk, z čeho nemůžou inkasovat žádné peníze. To znamená, že si nebudou kupovat žádná potrubí, protože to se musí udržovat, to se musí samozřejmě spravovat a budovat ta infrastruktura, to není nic jednoduchého a z toho nekouká žádný kapitál, nic, co by profitovalo, to znamená, že oni si inkasují v podstatě až ten závěrečný konec toho řetězu. Nicméně, ještě než se k tomu budeme postupně propracovat, abychom si vytvořili určitou pyramidu a postupně se jaksi navyšovali to naše povědomí o těch informacích postupně, tak jedna věc jsou řeky, říčky, potůčky, ale když bydlíme třeba na břehu řeky nebo když naším pozemkem protéká nějaký potůček, který má třeba i čistou vodu, kolik z něj můžeme čerpat tak, abychom neohrozili jeho tok? Protože jedna věc je, když lidé chodí do lesa nabírat si z vytipovaných studánek nebo potůčků čirou čistou vodu, ale existují nějaké limity pro to, aby člověk příliš neodčerpával přírodní bohatství, tu vodu, pro svou potřebu na úkor ostatních, kteří by z té vody chtěli mít také užitek v dalších oblastech, kam ta říčka nebo potůček pokračuje, teče dál. Protože když to vezmu ad absurdum, tak někdo by si mohl udělat přehradu, nebo přehrádku takovou malou na té říčce, aby voda dál netekla a tu vodu prodával těm dalším, kteří by ji měli zdarma, pokud by ji k ním nechal otéct dál, kde by ta řeka pokračovala, nebo říčka. Takže jakým způsobem je to vlastně možné tohle udělat? To se samozřejmě dostáváme a vytváříme si to informační povědomí, to pole pro samozřejmě další věci, jo? Ale když se tady budeme věnovat jenom čistě této hypotetické věci. Přesně jste to vystihl a okamžitě mi naskočila pohádka, jak Trautenberg prodával vodu. To si totiž v podstatě každý z nás, kdo je, já nevím, starší 10 let, určitě na tu pohádku vzpomene. Kdy Trautenberg prostě přehradil vodu a řekl, musíme lidem pomáhat, je sucho. A v okamžiku, kdy všechno bylo zrealizováno, tak okamžitě nastoupil a už tam začal dávat cedulku, já nevím, jeden žejdlík za 5 dolárků a soudek za 20, jo. Ne, takhle to v České republice samozřejmě není možné. Odběry, je pozor, je rozdíl mezi povrchovou vodou, podzemní vodou, surovou vodou a pitnou vodou. Odběry z řek, odběry z vrtu a podobně jsou spoplatněny, jsou evidovány, musíte mít na to povolení a souvisí to samozřejmě s tím, na co jste upozornil, že by vlastně někdo buď kšeftoval s tou vodou, anebo z druhé strany odčerpával a znemožnil těm lidem dole pod tím mít vodu. Je to samozřejmě nějakou formou regulováno, je to v dikci právě těch povodí a toho ministerstva zemědělství. Evidence k tomu existuje a samozřejmě ti, kdo se napojují na tyhle ty zdroje, tak musí mít k tomu povolení. Tohle je naštěstí v situaci, kdy si myslím, že ten stát to relativně systémově podchycené má. A co třeba stát podchycené nemá, mohou být i třeba studně. Protože jenom ve zkratce, protože to je velmi složité téma, třeba si na to uděláme speciálně pořad, to je opravdu složité téma studně, dostaneme se k němu třeba samostatně, ale jak intenzivně se pracuje na prolomení vlastnictví vody ze studně? Obci třeba přestane téct v řádu voda. Má někdo dnes už právo prolomit soukromé vlastnictví naší studně a odčerpávat vodu z naší studně, kterou jsme si sami za vlastní peníze zřídili, vybudovali, protože jsme mysleli samozřejmě na vlastní budoucnost a čerpat tu vodu pro zbytek obce. To je jako když si třeba koupím byt, potom se zjistí, že hromada lidí nemá kde bydlet,
tak by je stát nasáčkoval ke mně a já bych na tom byl byt, protože já jsem právě myslel na tu svoji budoucnost a ten byt jsem si koupil, třeba že i za cenu půjčky a zadlužení na mnoho let dopředu. Není to taky s tou vodou a případně i se studněmi? Částečně máte pravdu, ta legislativa se postupně, řekl bych, utužuje a přiklání na stranu toho, že ten stát v případě potřeby nouze a v nějakých situacích, které jsou striktně dány, je oprávněn tu vodu nějakou formou z té vaší studny začít používat. Tady to má dva pohledy. První pohled je to, nebo tak, dva kroky k tomuhle tomu nasavají. Řádově, teď řeknu, prosím vás, nevím úplně přesně, ale řeknu 5 roků dozadu, proběhla, já teď řeknu, taková studniční amnestie, kdy stát v podstatě řekl, že kdo má studnu, mají vyborovanou na černo, že ho za to nebude sankcionovat, ať se prostě přihlásí, ona se zaeviduje, prostě bude to fungovat, voda ze studní se nespoplatňuje, nic se neděje, prostě jenom bude přehled o tom, kolik kde je studní. Jo. To ještě nikdo nečekal, nebo to už se o tom mluvilo v odborných kruzích, ale nikdo nečekal, že přijde obrovský pokles podzemních vod, že bude problém s tím suchem, s oteplováním a s tím, co teďka tady už ta příroda jasně ukazuje, že už nám dává nějaký výstražný prst nahoru dost důrazně. A na rovinu buďme za to rádi, protože bez tohohle toho problému by lidé brali vodu jako samozřejmost, a vlastně neměli bychom šanci vůbec něco bez veřejného mínění tady prosadit. Politici by si jeli svoje ve prospěch koncernu a my bychom se hodně divili a třeba za 10 let. Jo? Takže já myslím, že vlastně ta příroda nám pomáhá, teď když to řeknu takhle. Ale zpět ke studním. První krok teda bylo to zaevidovat, dostat do té evidence co nejvíc těch studní, kdy ti lidi to přihlásili, protože prostě brali, že mi z toho nic nehrozí, investoval jsem sice do toho já, no budu zaevidovan v nějakém systému, dobře. Ale tenhle ten systém se postupně mění, on se mění je právě z toho důvodu, o kterém jsem mluvil, z toho důvodu toho řešení nedostatku vody. A tady už přichází další legislativní úprava, která v určitých situacích dává právo toho nájemníka k vám nastěhovat, když to řeknu tak, jak jste to řekl jako příklad. To znamená, v okamžiku, kdyby ta obec nebo někdo potřeboval, vy jste tu vodu měl, tak byste byl v pozici, kdy tu vodu musíte prostě zpřístupnit. Tak to je ke studním, ale není to tak, že spotřeba pitné vody je dána vyspělostí státu. Čím je stát vyspělejší, tím větší má spotřebu vody. Jednu z nejvyšších spotřeb vody mají třeba ve Spojených státech amerických kolem 300 litrů na osobu. Česká republika má kolem 120 litrů na osobu. Není to tak vlastně v rámci té spotřeby vody, když se o tom bavíme, zda jsou vůbec nějaké limity spotřeby vody na osobu? Dívejte, toto kritérium je velmi zrádné. Jo? Tady upozorňuji na to, bez toho, že bych se chtěl Američanů dotknout ve smyslu v tom, jaký mají životní styl, že prostě jsou lidé, kteří mají spotřebu 6 litrů na osobu a den, to je ta jednotka, o které jste teďka mluvil, a jsou lidi, kteří mají 300 litrů na osobu a den. Máte pravdu, že to souvisí s nějakou, já teď ani bych neřekl životní úrovní, jako s nějakým standardem spotřeby, vůbec toho přepichu a teď je otázka, jestli ten přepich není náhodou na úkor všeho ostatního. To znamená, v Americe je hodně rozšířeno zemědělství postavené na živočišné výrobě, které má enormní nároky na vodu, na to, abyste vytvořil prostě nějaký objem kilo hovězího, prostě spotřebujete neskutečné množství vody. Stejně tak ten spotřební průmysl spotřebuje neskutečné množství vody. Kapenková závlaha, věc, kterou Izraeli používají od 50. let, dorazila do Ameriky řádově před 15 lety, jako ve větším uspořádání. A jsou situace, kdy jim vysychají města, jo? Kdy oni prostě ta jejich obrovská spotřeba, která je daná fakt jako tím komerčním způsobem života, který není ekologický, není ošetrný k vodě, není šetrný k přírodě, prostě je dožene k tomu, že se s tím taky budou muset zabývat. Pak jsou extrémy, kdy lidi žijou se 6 litry vody, to je Afrika, nebo součást tam, kde jsou třeba obrovské množství podzemních vod skrytých pod Saharou a podobně, ale díky bohu za to, že jsou v organizace,
které třeba tam právě kopají studny a ti lidi tam neřeší ten systém z té závadné vody, z té povrchové a podobně. Ale voda tam prostě jako klasicky není a díky tomu se s ní obrovsky šetří. A samozřejmě spoustu lidí má problém s vodou. Říká se, že řádově 5 miliard lidí do roku 2022-2025 bude mít problém s dostupností pitné vody. Myslím si, že to je věc, která pro spoustu lidí by měla být varováním a fakt jako upozorněním, aby jsme si vážili toho, že tuto vodu máme a řešili ten stav ještě teďka, co nejrychleji. A pak je Česká republika, 120 litrů, to je historická část, historický údaj, řeknu teď a někdy z roku 2003-2004. Reálná spotřeba dneska u nás je někde kolem 88 litrů na osobu a den. To znamená, že lidé šetří stále s vodou více. Ano, ano. A teď k tomu se právě teďka jako chci dostat, že když si uvědomíte, že cena vody za socialismu, prosím vás, absolutně nesmyslná, byla tehdy 40 haléřů, která samozřejmě nepokryvala potřebu obnovy investic, proto se stavěly akce, kanalizace v akci Z a podobně, nebo to dotoval v obrovském množství stát, ale jsou i jiné státy, jsou kapitalistické státy, které dotují vodu a lidé neplatí nic, nebo opravdu jenom minimum, takže to zase jako není nějaký úplný exces, je to prostě o prioritách, které ten stát těm občanům zajišťuje. A dneska stojí voda v průměru kolem 85, v některých momentech už přesáhla 100 korun, jsou situace, znám regiony, kde je cena 140, 160 korun za kubík a podobně. Jo. A to je ten hlavní důvod, proč ta spotřeba vody u nás klesá a když se nad tím zamyslíte, tak je to logické. V okamžiku, kdy vím, že mi kape kohoutek a vlastně platím 40 za kubík, tak to vlastně neřeším. Další věc, lidi byli zvyklí, otočím kohoutkem, voda teče, přijde složenka, zaplatím. Dokud platili 1000 korun za rok, tak to prostě nebrali vážně. Dneska platí za vodu v podstatě to, co platí za plyn nebo za elektřinu nebo něco míň. A z hlediska těch komodit, jako je teplo, plyn, elektřina, voda, voda má největší, nejdrastičtější nárůst ceny vody procentuálně oproti těm ostatním komoditám. Nárostla na úroveň západní Evropy, jenomže platy lidí na úroveň západní Evropy zdaleka nedorostly. To znamená, my jsme bohužel díky tomu, že velkou část republiky ovládly ty soukromé subjekty, které přišly vydělávat, tak jsme zprivatizovali zisky a zestátnili náklady. A to je obrovský problém České republiky, který hold budeme muset řešit. Nejdřív ho musíme pochopit, pak musíme vidět, kde je ten problém a pak ho musíme řešit. A pak se nastává ta situace, kterou jste tady řekl vy, lidé šetří. Lidé šetří a já říkám, lidé šetří a neušetří, pokud ten systém bude fungovat jako cedník. Protože v okamžiku, kdy do toho nalijeme další peníze a necháme z toho odčerpávat miliardy do zahraničí v podobě zisku, tak se nechováme hospodárně. A na rovinu nedivím se lidem, kteří už dneska mají vážné problémy, žijí na hranici té chudoby, kdy sice jsou zaměstnaní, ale v podstatě počítají každou korunu, že zírají na složenky a říkají si, pane bože, já už nemám kde šetřit. Znám lidi, kteří mi volají a říkají, že se myjou prostě třikrát týdně, protože prostě se snaží šetřit s vodou a oni si neuvědomují, nebo oni si dokonce i uvědomují, že tím, že šetří, tak ušetří v tom roce a příští rok jim ta vodárna tu cenu stejně zvedne, protože řekne, my máme náklady, my máme právo na zisk, my jsme přišli podnikat, takže my vám zvedneme cenu vody a to, co oni ušetřili, od nich vyinkasuje v dalším roce. To znamená, že ta spotřeba se brzdí tím šetřením a na druhou stranu čím více ušetříme, to je něco jako s elektřinou. V podstatě, ale abychom to opravdu nebrzdili, jo? My tady máme hodně toho a musíme toho hodně probrat během té hodiny nebo něco přes hodinu. Já totiž bych se chtěl ještě dostat právě k tomu suchu, opravdu stručně, abychom opravdu se dostali k tomu hlavnímu tématu dnešního vysílání, a což je privatizace správy vody a inkasování zisku, profitu za něj. Tak to sucho, jo, o kterém jsme se bavili v rámci Afriky, tak přišlo i sem, nebo třeba i některých státech, některých měst ve Spojených státech amerických, tak to sucho přichází samozřejmě i sem.
problém a už jsme se s ním reálně setkali a reálně se s ním setkáváme, i když tu máme mnoho průtrží, mračen, přívalových prudkých, vydatných dešťů, ale ty v podstatě jenom stečou po té půdě, protože půda je skornatělá a půda nevsakuje, půda neabsorbuje ten déšť, to znamená, že je to v podstatě má to mizivý efekt, než když déle pršelo za 2 měsíce, tak dnes to neprší za jeden den a v podstatě je to totéž. Ale v 7 obcích na Tišnovsku na jižní Moravě platil minulý rok od 15. srpna 2018 zákaz odběru pitné vody nad 100 litrů na osobu a den. Ten zákaz se týkal obcí Běleč, Křeptov, Lažánky, Veselí, Maršov, Braníškov a Vohančice. Ale kromě Tišnovska tento zákaz platil v dalších 15 obcích na Boskovicku. Vodárenská společnost musela jezdit doplňovat vodojemy z cisteren. Je dnes tedy nějaká horní hranice toho, kolik člověk může vůbec spotřebovat vody, nebo jaký přinejmenším neplýtvat zase, když to přeženu, tak nenecháme téct vodu z kohoutku celý den jenom proto, že na to prostě máme právo, ale zase, aby nám nějaký zelený radikální aktivista nekontroloval, že se třeba trochu déle sprchujeme a tak dále, tak pokud je dnes nějaká horní hranice spotřeby vody na osobu, když se jedná samozřejmě o veřejnou vodu, nikoli o vodu z naší studně, tam si můžeme spotřebovávat, kolik chceme, do toho nikomu nic není, ale ohledně toho plýtvání, a pokud bychom to vzali z jedné vody na čisto, tak můžeme dát nějaká základní doporučení, pokud to vůbec něco platí a vůbec něco znamená, jak vodou rozumně šetřit, jak ji neplýtvat, ale tak, aby to nesnižovalo náš životní standard, doporučení jako nemít nádobí pod tekoucí vodou, ale napustit si vodu do dřezu, když si čistíme zuby, tak ta voda nemusí téct po celou dobu čištění zubů, ale jenom na konci, když se myjeme, taky nemusíme roztočit kohoutky nebo pákovku na maximum naplno, bohatě stačí jenom čtvrtina. Pomáhají tyhle věci k výrazné úspoře vody, anebo to jsou jenom v podstatě kosmetické úpravy spotřeby vody, myslím na té individuální úrovni? Dívejte, já tu vaši otázku rozdělím na dvě, protože ona vlastně obsahuje dvě otázky. První otázka je, kolik je taková ta spodní hranice, řeknu, standardu evropského spotřeby vody, kdy se neplýtvá, kdy se šetří, ale kdy, a z druhé strany, nežijeme v tom, že se myjeme 4 v jedné vaně co 3 dny. Jo? To je někde kolem těch 80-90 litrů, kubíku litru za den. Jo? To znamená, tohle je věc, kde jsme se postupně propracovali právě tím, jak se zdražuje. Myslím, že jsme narazili na to dno, kdy pro spoustu lidí už to začíná být drahé natolik, takže už jako šetří více, ale tím pádem už nemůžou žít v tom standardu, který je dneska nastaven jako obvyklý pro Evropana, když to řeknu tak. Druhá věc je šetření s vodou v podobě toho, co nabízí myčky, to, co jste řekl ohledně šetření, což se hodně se o tom diskutuje v médiích, když si přečtete nějaké články v novinách, jednou za rok vždycky najdete, jak ušetřit za vodu, rozprašovat s kyslíkem, kupte si myčku, zavřete kohoutek a blablabla, ušetříte. Ušetříte, něco ušetříte, ale z pohledu v tom počtu těch 10 milionů lidí to určitě udělá nějaké číslo, které je na při prvním pohledu zajímavé, velké a díky bohu za to, že i za to drobné šetření samozřejmě ano, ale prosím vás, největší spotřebu tady máme ve věcech, které by měly se řešit právě tím, že celá ta správa toho vodárenství by měla být jako veřejná služba s cílem minimalizovat ztráty vodovodního potrubí. Tam nám, prosím vás, odchází 15, v některých případech 25% pitné vody prostě pryč. A vy tady se bavíme o tom, že někdo si má zastavit kohoutek s pitnou vodou, aby ušetřil. Takže když si uvědomíte, kolik je objem dodávané vody a tomu si čtete 15% je ztráta, tak v tu chvíli sedíte na zadku a říkáte si, aha, takže zase sbíráme víčka, abychom pomohli někomu, jo, a přitom ekonomicky je to úplně o něčem jiném, musíme zastavit prostě cedník, který jsme tady nastavili. To je druhá, že potrubí opravdu v tak dezolátním stavu, protože on se hovoří třeba o Římě, kde odchází takto v rámci netěsností, vlivem netěsností potrubují, tak tam odchází zhruba 40% vody. U nás je to kolem 15-20%, to je opravdu tak dezolátním stavu to naše potrubí. Dívejte, když já vám to řeknu na opačném příkladu, ve Izraeli, kde právě dost, určitě se mnou nebudete polemizovat o tom, že Izrael jako kapitalistický stát, ještě židovský, je čistě obchodní záležitost, stát, který žije z obchodu, z biznesu, že to nemá nic společného s komunismem.
Vodu jednoznačně nesprivatizovali, drží si ji rukou městských vodárenských společností. Nakape vám voda do kýblu, naprší a ta voda je státní, neexistuje, že by byla. Tam si vody váží, protože samozřejmě žijou na poušti z části, jo? Z velké části. A tam je to postaveno tak, že jejich jednou prioritou nejdřív bylo velké vodárenské dílo k zajištění vodních zdrojů, aby mohli rozšiřovat a mohli se Židé stěhovat zpátky do Izraele, nebo do Izraele. A druhá věc, která byla snížení podstátovosti odvěty. Šli nejdřív na 10%, 11%, potom na 7%. Dneska se baví o 3 až 5%. My jsme prostě, my žijeme v blahobytu, my jsme tohle neřešili, ale peníze, které jsme mohli na toto použít, jsme použili na to, že jsme je vyplatili soukromým vlastníkům koncernu, jo, ve velké části. Takže tady je nekoncepčnost, obrovská nekoncepčnost. Druhá věc, která je z podobného pohledu, to je jedna věc je státovost podrubí, druhá věc je prosím vás splachování pitnou vodou. Existuje takzvaná šedá voda. To je voda, která je s něčím použitá, ona projde nějakým chemickým procesem, není pitná, ale dá se s tím prostě bez problémů splachovat. Technologie na to jsou existené, vymyšlené. V paneláku by to mohlo bez problémů, v velkých městech by to mohlo bez problémů fungovat. Proč jsme tohle nezavedli? Nechápu, proč jsme tohle nezavedli. Teda já chápu, proč jsme tohle nezavedli, protože to nebylo ničí prioritou a prioritou bylo peníze, ať si spravují koncerny. Pár politiků se bude mít dobře, možná pár politických stran se bude mít dobře. Prostě to opět... Ta šedá voda, pardon, že do toho vstupuju, ale ta šedá voda by se v jedné domácnosti brala odkud? Ta voda, která odteče v rámci dřezu přes filtr anebo umyva v umyvadle? Dneska je taková, jako prosím vás, toto berte jenom jako malou ukázku toho, že lidé už na to vlastně přišli. Jo? Když se umyjou na záchodě, no, tak si prostě vemou kýbl vody, a umyjou se v koupelně, tak si vemou z vany, dají si tam kýbl vody a ten si nají na záchod a tím jednou spláchnou nebo dvakrát tím spláchnou. Jo? Takže tím Pozor, to má dvojitý, jednak to je efekt má výchovný, pak to má efekt toho, že ti lidi konečně začnou chápat, že ta voda je důležitá. Pak, ale pozor, má to dopad toho, že je pak nižší spotřeba vody a vodárny, které si chcou vyinkasovat svoje zisky, jim stejnak za rok za tohleto zaúčtují vyšší cenu vody. Jo. To je prostě no, čím více ušetříme, tím více nám namáznou příští rok cenu vodárny. Tak, jo. Ale pozor, teď se bavíme o dvou pohledech. Jedna věc, bavíme se o přírodě, o objemu vody a o šetření s vodou, což je nutnost, protože prostě, když to nebudeme dělat, tak prostě bude problém s vodou obrovský. A to řešit můžeme a musíme. A druhá věc je systém, jak se ta voda prodává a co je v tom systému jeho priorita ekonomicky. No a tam je to otázka, aby bylo prioritou to, že to funguje a funguje to pro lidi a pro stát, nebo to funguje pro zahraniční koncern. A já říkám, ať to funguje pro stát a ne pro zahraniční koncern. Jo? A pak se totiž ten průsečík toho ekonomického chování a nějakých ekonomické správy a průsečík toho slušného chování k přírodě a šetření s vodou najde úplně snadno, protože cílem není z toho vydolovat, co se dá. Cílem je, aby to fungovalo. Inženýr Radek Novotný, předseda spolku Pravda o vodě, hostem u nás na Svobodném vysílači. Po písničce jedeme dál, hezký večer. Inženýr Radek Novotný, předseda spolku Pravda o vodě, hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu a zdraví Vítek, písnička nám končí, takže jedeme dál v našem rozhovoru. Prozradili jsme si tedy v minulém vstupu zásadní omyl, kterým se dnes operuje v českých médiích, že byla zprivatizovaná voda. Tohle tedy je blud, není to pravda, voda stále patří státu, jde o státní přírodní bohatství. Uvedli jsme si také, jaké jsou standardní limity pro její čerpání a její využívání a ještě jednou opakujeme a budeme to opakovat ve všech pořadech, protože to je ten úplný základ, který si musíme uvědomit. Není tedy zprivatizovaná žádná voda, ale jsou zprivatizované peněžní toky z toho, co platíme, to znamená vodárny, a je zprivatizované právo z toho inkasovat zisky zahraničními koncerny. To jsem nadnesl skutečně velmi ve zkratce. Zkusme to trochu rozvést. Co z toho řetězce tedy, abychom to pořád opakovali a jak si to vpravili do našeho povědomí, protože to je opravdu velmi důležité. Co z toho řetězce pro správu vody je vlastně zprivatizovaného, abychom uvedli tento zaužívaný omyl na pravou míru? Jsou to vodní zdroje a hospodaření s nimi, tedy ten poslední koncový článek toho řetězu. Řekl jste to správně, není zprivatizovaná voda, nejsou zprivatizované z 90% v České republice, nejsou zprivatizované vodárenské trubky, to znamená vodovodní a kanalizační řády.
čistírny odpadních vod, vodojemy, přečerpávací stanice. Toto zůstalo v rukou městských vodáren nebo v rukou města a obcí, ale je zprivatizováno to, co se dneska jsem říkal jako provozování vodovodu a kanalizací. Logicky je to v podstatě dodávka vody a její odvedení a vyčištění. A to je zprivatizováno velmi rafinovanou formou, kdy soukromé subjekty v podstatě si vytáhli z těch městských vodáren to, co generuje zisk. To znamená lidi, kteří obsluhují ty čistírny, lidi, kteří obsluhují ty vodovody, účtují lidem cenu vodného a stočného a řekli, my vám tu vodu budeme prodávat líp nebo levněji. Slíbovali, že ji budou prodávat tak, že 30 roků neporoste cena o inflaci, víc než o inflaci. Slíbovali prostě hory doly, protože se chtěli samozřejmě dostat k těm ziskovým maržím. Ta privatizace, já bych byl velmi opatrný při používání slova privatizace, protože postupně se dobíráme k rozsudkům, důkazy jsme o tom už měli od roku 2002, kdy jsme se tehdy obrátili poprvé na soudy, že to není privatizace, že to je neskutečná lumpárna, která se tady v podstatě chystá na lidi, na které participují soukromé subjekty, ale ty na ně můžou participovat jenom v okamžiku, kdy jim jdou na ruku místní politici a lidé na ministerstvech a ve vládě, kteří, i když jsou na to upozorňováni, tak prostě ten protiprávní stav a to protiprávní jednání kryjí. Jo, to znamená, jestli to chceme vést k tomu, aby lidé pochopili, co se děje, tak bych byl stejně důsledný při tom, že bych vysvětloval, že není zprivatizovaná voda, nejsou zprivatizované trubky, je zprivatizované prodej a je právo inkasovat zisk. A pak bych ještě řekl, a pozor, ono to vlastně ani není zprivatizováno, ono to vesměs bylo zavedeno protiprávně. Tak, abychom si to opravdu vysvětlili přesně tak, to znamená, my to budeme použít jako privatizace, ale je jasné v podstatě, že se jedná o tunel nebo cosi jako podvod protiprávní, ale když řekneme vodárna, co si máme pod vodárnou představit? Tu budovu, do které přitéká, ze které odtéká voda a uvnitř dochází k jejímu čištění, anebo k té vodárně patří i veškeré potrubí, které rozvádí tu vodu po městech a obcích, regionech, nebo i třeba čističky, které jsou rozmístěné různě po regionu, nebo to jsou oddělené věci, které také vlastní někdo jiný. Co je tedy, když se řekne vodárna, co to znamená? Co si máme představit? Tu budovu? Dobře, velmi dobrá otázka je, co je to vodárna. Nebo co je to společnost vodovody a kanalizace? Je to v podstatě, v případě, kdy se to zprivatizovalo, tak to bylo souhrn vodárenských trubek, kanalizačních trubek, čistíren odpadních vod, plus schopné, vychované, vzdělané vodárenského personálu, plus systému informačního, datového, účetního, který evidoval smlouvy s jednotlivými obcemi, lidmi, s firmami, kde prostě se jim dodávala voda. A byl to takový komplex, byly to takzvané smíšené vodárny. Oni všechno vlastnili, oni to prodávali a současně měli i to obchodní know-how a obchodní podmínky k tomu, aby to mohli dodávat. Takže vodárna, taková takzvaně smíšená vodárna, je úplně všechno dohromady. Trubky, lidé, technologie. To, co se stalo, je, že z této jednotného celku, zjednodušeně řeknu studnu, kterou máte na zahradě, musíte mít přitok vody a musíte mít nějaký systém, jak z té studny tu vodu vyčerpáte, tak z tohohle toho ty soukromníci ve spolupráci s těmi politiky rafinovaně vydělili jenom tu část, která generuje ty peníze nebo spravuje ty peníze a ty vyvedli do soukromých firem. Nechali městům a obcím čistírny, kanály ve vlastnictví. Prosím vás, vlastník vždycky musí investovat. Vlastník odpovídá za stav infrastruktury. Vlastník odpovídá za to, že lidem teče voda. To znamená, je to hezké, oni jim nechali největší balvan investic k financování těm městům. Proč? Je to jasné, protože to tím pádem nemusí financovat. A vyvedli jenom vlastně 10%, ani ne 10% často z té původní městské vodárny, to znamená za symbolickou cenu koupili něco a to si vyvedli do soukromých rukou a ono to generuje třeba 80 milionů, v případě Prahy řádově 500 miliardy ročně zisku.
Tak to je vlastně shrnutí toho, co je to vlastně vodárna. Můžeme si to představit třeba na České poště, kdy byly vydělené věci, kam vstupuje soukromý sektor, což je třeba distribuce balíků, kurýři. Ti vlastně si vzali ten lukrativní, ano, tu lukrativní část té pošty a v podstatě ty zásilky, pohledy a tak dále, všechno doručování, to zůstalo České poště. Ta se o to povinně v rámci zákona prostě musí postarat. Podobně třeba jako České dráhy, kterým zůstaly lokálky a různé nelukrativní spoje a lukrativní spoje Praha, Ostrava, Olomouc, Brno a tak dále, tak to si samozřejmě uzmuly ty privátní firmy, jako je například RegioJet a tak další firmy, které v podstatě vyzobaly ty lukrativní výdělečné spoje. Tak to si to můžeme představit. A abychom si to mohli představit ještě lépe, ještě plastičtěji, tak například zhruba čtvrtina brněnské pitné vody je přiváděná litinovým potrubím dlouhým 57 km z prameniště v Březové nad Svitavou. Tady jde většinou o vsáklé srážky a velké zásoby podzemních vod. A další vodu Brno čerpá z přehrady Vír, která se upravuje. Tak to mají zajištěné v podstatě města z většiny České republiky. Kombinace tady vod z přehrad a podzemních vod. Když hovoříme tady o privatizaci správy vody, znamená to, že zahraniční koncerny nevlastní to potrubí, kterým se voda rozvádí, v tomto případě 57 km dlouhé potrubí do Brna z Březe nad Svitavou, veškeré rozvody po městě a nevlastní ani čističky, které tu vodu upravují, čistí, protože to je také prodělečné. Trubky se musí opravovat, čističky udržovat, opravovat a tak dále. Jsou to prodělečné věci a proto to všechno vlastní městské vodárny, které do toho vrážejí naše státní české peníze. Je to tak? V podstatě máte pravdu, rozdíl je tam jenom v drobnosti a to je mezi slovem a obsahem, smyslem obsahu slovo opravovat a investovat. Oprava, když to řeknu na příkladu nájemníka, tak v okamžiku, kdy mu praskne žárovka, tak to je oprava a tu žárovku, to je dana tou jeho normální běžnou spotřebou, si prostě vymění sám. V okamžiku, kdy mu ve stěně plaskne potrubí a přestane mu topit, tak to je investice, je to dána samozřejmě objemem financí, které do toho musíte dát, tak to už je záležitost toho vlastníka té nemovitosti a to už musí opravit on, nebo to už musí jako zafinancovat on. A to je vlastně i ten obrovský problém, který jsme si vlastně udělali taky sami, nebo tak my ne, ale ti politici, kteří tohleto zrealizovali. A to je to, že jsme řekli, opravy budou financovat soukromníci, a investice budeme, protože jsme vlastník, tak budeme muset financovat my. A samozřejmě ono není, jak chcete, aby obec, která vlastně už v tu chvíli nemá v rukou žádného vodárenského experta, oni všichni přešli do rukou těch soukromých firem, byla schopná objektivně posoudit, jestli už je to oprava taková, že by měla nastat a proběhnout, aby nenastalo to, že se to stane investicí. Neboli, že nedojde k vybydlení té infrastruktury natolik, že se tak dlouho neopravuje nebo jenom látá trošku, aby to fungovalo, dokud to funguje, protože samozřejmě ten koncern nemá, anebo vůbec žádný podnikatel nemá úplně jako prioritu, když má za úkol vyvést 20% z nějakých financí prostě do zahraničí, tak on pokud to půjde, tak to bude prostě jenom látat. Není tam ten dlouhodobý, jeho nějaká zájem udělat investici, která bude návratná za 70 let, tady není, když má smlouvu na 30 roku. A to je obrovský problém, protože v tu chvíli se nám stává to, že řada té infrastruktury je provozovaná jen proto, aby to jelo, ale ne, aby to jelo efektivně z pohledu občanů dlouhodobě, aby se prostě udělala velká investice s návratností třeba klidně řeknu teďka 100 let, to žádný koncern nezainvestuje. A oni vlastně budou fungovat na tomto principu a je to celá logické, je to dokonce bych řekl ze zákona legislativně jako v pořádku, protože on prostě řekne, já podnikám a je to vaše. A pozor, my tam nemáme tu zpětnou kontrolu, protože všichni vodárenští odborníci, které jsme do té doby měli k dispozici, přešli často bezúplatně do rukou soukromých firem a pokud by ten vodárenský odborník Čech, který tam bydlí v tom regionu, otevřel pusu a řekl na starostovi, prosím vás, neblbněte, dohledněte si tady na to a ten koncern, kdyby na to přišel, tak ho okamžitě vyrazí, je bez práce. A kolik lidí to potom udělá a samozřejmě já vím od některých zaměstnanců vodárenských firem, že prostě mají zakázáno třeba s naším nadačním fondem Pravda o vodě vůbec komunikovat, jo, opravdu pod sankcemi, takže se nám ti lidi třeba ozývají ve formě, prosím vás, jenom neříkejte, že to je od nás, nebo že je to tady z toho regionu, oni by samozřejmě vytušili, o koho jde, aby hodili by prioritně třeba 3 lidi, že, aby měli prostě jistotu. To znamená, odpověď na vaši otázku je,
je rozdíl mezi opravou a investicí a soukromník nemá zájem financovat investice, protože on to má jenom pronajaté, tak řekne, toto musí financovat vlastník. Je to geniálně vymyšlené pro koncerny, protože když se nad tím zamyslíte, tak investice financuje veřejný sektor a občané a on si veselé podniká a inkasuje zisky. Takhle by chtěl asi podnikat každý a ještě k tomu, kdyby byl v pozici monopolního dodavatele, od kterého musíte odebrat, no tak jako to je prostě sen každého podnikatele, ale dle našeho názoru toto už nemá nic společného s podnikáním. Toto je systém, který například ekonomicky je to zařazeno pod kategorii dobývání renty nebo zajetí státu, jo? Kdy prostě legislativními kroky relativně i právně někdy relativně čistými se dojde k nečistému systému, kdy veřejný sektor financuje soukromému sektoru investice a ten na tom participuje, vydělává bohatné na úkor vlastně toho veřejného systému. Ano, v podstatě my mu ještě dáváme ty peníze, my mu opravujeme vlastně distribuci vody tak, aby on do toho nemusel investovat ani vlastně korunu, anebo ani euro, když si povídáme z pozice tedy zahraničních koncernů. Já možná položím takovou lehce provokativní otázku, co dělají zahraniční koncerny špatně. Nebudeme tu nosit dříví do lesa, opakovat, že vytahují peníze ze zisků z vody na svoje účty, aniž by vraceli byť jenom polovinu těch zisků investováním do té infrastruktury, jak jsme se právě teď o tom bavili, to znamená čističek a potrubí, které vlastní stát nebo vodárny, státní vodárny. Spíše si uveďme, kolik peněz odteče ročně do zahraničí a kolik se nám vrací na pronájmech potrubí a čističek. Kdybychom to měli opravdu kvantifikovat nějakým způsobem, je to možné? Je to možné, jenom je třeba si uvědomit jednu věc. Nesmí se motat náklady a výnosy a zisky. Jo? To je velmi často používaná praktika různých koncernofilů, kteří prostě manipulují s těmi třemi pojmy a oni jsou diametrálně rozdílné. Vztahově, které spolu souvisí, jsou náklady a výnosy, ale ne zisky. Zisk je rozdíl mezi nákladem a výnosem. A vy se ptáte, kolik ty zahraniční koncerny, jako kdyby u nás tady investují v uvozovkách, ve formě toho nájmu, který potom použije to město a vybuduje další trubky, které jim potom stejně dá k tomu podnikání. Což je, prosím vás, městský výnos. To je výnos té vodárny nebo výnos toho města a on v okamžiku, kdy tyto peníze veme a ví, že musí opravit toto, tak z toho vznikne náklad a pak je tady nějaký výsledek, který je většinou minusový, že to ještě musí dotovat z veřejných rozpočtů nebo z nějakých peněz, které si půjčí třeba v bance nebo si nechá ještě něco předplatit, ale ziskově je ne na nule. Maximálně, jo, to je takový ten stav, který se jako objevuje. A pak je to ten druhý pohled a to je ten zisk. V okamžiku, kdy podnikají dva soukromé subjekty na základě nějaké smlouvy a budou mít vyvážený vztah a uzavřou nějakou smlouvu, tak by ty zisky měly být, dejme tomu, srovnatelné. Že tak v tu chvíli je to vyvážené. Ale v okamžiku, kdy ten soukromník v Praze vydělá 500 milionů ročně a ta provozní společnost vydělá, já nevím, 10 milionů, tak ta smlouva není nastavena rozumně. Ta smlouva je prostě nastavena ve prospěch soukromého subjektu a nikdo mě nepřesvědčí, že to tak není. A když se budeme bavit o České republice, tak je to přesně tak, jak jste naznačoval, že miliardy tečou do zahraničí. Oni to dělají samozřejmě teďka už jsou pod tlakem, tak teď to začali snižovat, ale otázka, jestli to nenahrazuje se něčím jiným a o tom se možná k tomu taky dostaneme. Logika je jasná v okamžiku, kdy mám odvětví, ve kterém řádově 35 miliard korun ročně protoče za vodné a stočné, tak v průměru si berou někde kolem 2 miliard ročně zisku, které skončí v zahraničí. Soukromé firmy. Ty městské vodárny, které nejdou po investicích, a to je řádově 40% českého trhu, tak ty vůbec v podstatě zisky netvoří, ty tvoří fakt symbolické zisky 6, 10, 5 milionů a je úplně jedno, jestli to je fabrika, která má 700 milionů základní kapitál nebo 1,5 miliardy základní kapitál. Oni prostě zisky nehoní, protože nepotřebují je vyplácet ve velkém. A místo toho ty peníze reinvestují právě do obnovy infrastruktury a ty peníze místo toho, aby se někde kutálely na účtech, tak končí v té kvalitě té vody a v těch obnovených trubkách. A tady je to srovnání, které můžete dělat,
jaké zisky a jakou cenu vody mají soukromé firmy pro soukromní provozovatele a jaké zisky a jakou cenu vody mají ty městské vodárny, které si nechali všechno, to znamená jak ty trubky, tak tu infrastrukturu, tak tu kvalifikovanou pracovní sílu a prodej té vody. Když zjistíte, že někde je tam diametrální rozdíl, příklad Zlínský kraj, Kroměříž, Vsetín, Zlín, Slovácko. Zlín od té doby, kdy to převzal soukromý subjekt, do té doby byl měl druhou třetí nejdražší cenu vody v kraji. Od roku 2008 statečně pod rukou soukromého subjektu, který má velké zahraniční know-how, sliboval cenu vody pouze o inflaci, nejdražší cena voda v kraji, prostě ne, každý rok, bez diskuzí. V určité době to bylo dokonce oproti okolním vodárnám, myslím dokonce 10 korun na kubík nebo i víc. Jo? To znamená, kde je to zahraniční know-how? Zahraniční know-how je v tom, že jsme věděli, jak vás ohloupit, abyste nám to pronajali. To je přesně to zahraniční know-how, které jsme tady zažili. Ale pozor, ten koncern by to nebyl schopen udělat, kdyby mu nešli na ruku ty politici. Takže to je jedna věc. To možná mohli jmenovat i třeba pana Adámka, že v rámci stanu. No, dívejte se, pan Adámek je specifická záležitost, protože pan Adámek není ten hlavní pachatel. Tam je hlavní pachatel, je Soldán, KDU, ulehla ODS, Janečka, ČSSD. To jsou lidi, kteří byli ve vedení města, případně ve vedení té vodárny, současně té městské, v době roku 2002 až 2004, než se uzavřela ta smlouva s tím koncernem. A ještě je třeba přičíst pana Bernarda, to je bývalý ředitel toho VAKu, a pana Švermu a pana Svobodu, který už je po smrti, tak ho nechme. To jsou lidé přímo z Veolie, kteří seděli v tom okresní vodárně a připravovali pro koncern tyhle smlouvy a ten systém. Jo. To znamená, tam je to odpovědnost těch politiků, kteří tady vládli do roku 2010, do roku 2012, to je ODS, ČSSD, KDU, ale pozor, když se vrátíme potom, co se dělo dál, tak v okamžiku, kdy přišli noví politici pod hesly vrátíme vodu do rukou českých, což je případ pana Adámka a stanu, tak zjistíte, že za 8 let jedině čeho dosáhl, takže nějakých 500 miliardy skončilo na účtech koncernu a vodárna pod jeho, nebo vedení té vodárny, které si tam pan Adámek dosadil, dělá všechno proto, aby zůstal zachován vztah s Veolií, i když už máme pravomocné rozsudky, že celý ten systém byl zaveden protiprávně. Což znamená, já si myslím, že to je dokonce, jestli předtím to byla lumpárna, tak toto si myslím, že už je brutální kolaborace. Já myslím, že je to naprosto jasné, co se tady odehrává v podstatě, jakým způsobem postupují ti lidé v pozici tady nebo ve vztahu k zahraničním koncernům. My si dáme písničku, zahrajeme si písničku, potom provedeme určitou rekapitulaci zase těch věcí, o kterých jsme se tady bavili, abychom opravdu budovali úplně pevný základ toho znalostního kodexu, který si tu postupně vytváříme. Takže Radek Novotný, inženýr Radek Novotný, předseda spolku Pravda o vodě, je hostem na Svobodném vysílači, provází nás dnešním vysíláním. Zdraví vás Svítek po písničce. Jdeme dál, hezký večer. Inženýr Radek Novotný, zakladatel nadačního fondu Pravda o vodě, ekonom Radek Novotný je hostem u nás na Svobodném vysílači. Já se omlouvám, já jsem tady celou dobu vlastně říkal trošku nepravdu, ne tedy o vodě, protože o vodě se snažíme postupovat opravdu v souladu, tedy se skutečnostmi, o kterých jsme se bavili v rámci přípravy našeho rozhovoru, abychom to takto definovali, ale já jsem to říkal, že jste předseda a spolku. To vlastně není vůbec žádný spolek. Pravda o vodě je nadační fond a vy jste zakladatel, nikoli předseda, tak to bychom měli ještě uvést na pravou míru, tedy Radek Novotný předseda není, je to zakladatel a spolek Pravda o vodě není spolek, ale je to nadační fond, takže já se ještě jednou omlouvám za moje desinterpretace v rámci definice tohoto nadačního fondu. Tak ještě, abychom se tady vrátili k tomu, o čem jsme se bavili v minulých 20 minutovkách, protože vstupujeme do poslední části našeho rozhovoru. Takže opakujeme, v České republice není zprivatizovaná voda, ale správa vody, to znamená její prodej nám, koncovým spotřebitelům, a zisky z prodeje vody proudí do zahraničí. Tyto zahraniční koncerny nevlastní ani potrubí rozvodu vody, nevlastní ani čističky, o to se staráme my prostřednictvím městských vodáren a vrážíme do toho naše české státní peníze a zahraniční koncerny privatizovaly jenom ten konec řetězce. To je prodej samotné vody a zisky si stahují na vlastní účty. Oni stojí u té studně, u toho potůčku, u té říčky, u té studánky, jak jsme se bavili poprvé,
A my vrážíme peníze do údržby potůčků, říček a studánek, ale když si chceme nabrat vodu za to, jak hezky se o tu studánku staráme, no tak u studánky stojí ten Francouz z Veolie. Bonjour, monsieur, madame, s'il vous plaît, o, dajte nám vodu, hele, žádnou vodu, hezky mě zaplať a pak si můžeš nabrat tolik vody, za kolik jsi zaplatil. Merci, díky, že jsi, takhle to musíme nechat, takhle to musíme chápat a prachy samozřejmě jdou nám na účet. Tak to bychom to mohli vlastně uzavřít tu celou kapitolu v rámci toho, jakým způsobem můžeme rozebrat ten koncový článek toho řetězu, kdo vlastně stojí u té studny, jak jsme se bavili o tom Trautenbergovi. Tak. Podstatné je, že ten systém je opravdu postavený tak, jako v té pohádce s tím Trautenbergem. Jo? Prostě velmi dobře pochopil, že voda, za vodu se bude platit zlatem, no a chtěl, aby se platilo jemu zlatem a pokud možno, ať Krakonoš, případně Kuba a Hajnej udělají všechno, co on potom použije pro to, aby se obohatil. Tady je, já vždycky říkám jako příklad, kdo zná tu pohádku, že rozdíl mezi tou pohádkou a realitou je v tom, že v té pohádce Kuba, Anče a Hajnej se postavili za ty lidi a díky tomu Trautenberg nic nekasíroval a Krakonoš jim v tom taky pomohl. No a reálná situace je v tom, že Krakonoš nám zemřel a Kuba, Anče a Hajnej se nechali koupit. Jo, to znamená, oni pracují teďka nebo spolupracují s tím Trautenbergem. Já si myslím, že v tom je opravdu velká paralela mezi tou pohádkou a bohužel pohádka realizovaná v realitě už přestává být pohádkou, protože zjistili jsme, že nám ti lidi, kteří původně nás měli hájit a naopak hájit města, obce, zájmy těch měst a obcí a veřejný zájem, tak prostě nepracují pro lidi. A je to prokázáno už těmi rozsudky, došli jsme až k ústavním soudům, které to teď už jako natvrdo potvrzují, takže věříme, že tak, jak ta pohádka, prostě Krakonoš se už nám nenarodí, budeme si to muset odmakat sami. Ano, my se musíme stát těmi Ančemi, Kuby a Hajnými, kteří si budou muset strážit tu naší vodu a usilovat o to, abychom si tu vodu navrátili zpět do našich rukou. Byť to zní trošku jako pateticky, řekněme, ale opravdu o to tu jde v podstatě v rámci toho systému nakládání s vodou a inkasování zisku a reinvestice do potrubí, které je opravdu v dezolátním stavu, jak jsme si řekli, 15 až 20% uniká a v závislosti na regionu vlastně prosakuje pryč vlivem netěsností v rámci toho potrubí, protože se právě neudržuje, nejsou na něj příliš peníze a taky, to si přiznejme, není to příliš jaksi politicky vděčné téma. Nepřijde, jak jsme si říkali, Leoš Mareš a neroztleská stadion, hej, ty jsi tu trubku dobře postavil, tak tě zvolíme. To vůbec, to vlastně není vůbec politicky vděčné téma. Politici si na tom neuhoní nějaké politické body, takže to je věc, která je jaksi v pozadí, ale vlastně vráží se do ní opravdu velké peníze. Ale když hovoříme o tom, kolik peněz odtéká pryč na účty zahraničních koncernů a kolik se nám vrací reinvesticemi do vodní infrastruktury potrubí, tak jen jako příklad uveďme Hradec Králové. V Hradci Králové zmizelo neuvěřitelných 15 milionů korun jako zisky z vody. Co je to za kauzu, jak se to stalo a komu zmizelo takový balík peněz? Skutečně jenom opravdu ve zkratce, jenom jako příklad, jak odtékají peníze do zahraničí, protože tento systém, který si teď představíme v rámci Hradce Králové, se jako přes kopírák realizoval ve většině měst České republiky. Když si to potom představíme, povýšíme to naše informační povědomí na vyšší stupeň té pyramidy a potom se tedy v příštím pořadu dostaneme k těm ústavním soudům, ale abychom znali a jak si byli obeznámeni s tím standardem, jakým způsobem docházelo k privatizacím těch vodáren a odtékáním těch zisků, tak jak se to vlastně, jaký byl ten systém, jak se to vlastně stalo v Hradci Králové například? Dívejte, ten proces probíhal v podstatě na zakázku soukromé firmy, která si najala v našem případě Českou spořitelnu, ve velké části regionu České republiky Českou spořitelnu, aby fungovala jako takový lakmusový papírek dobrého jména, který řekl, máme zájem o vaše podíly ve vodárnách města, obce, chceme to koupit, aby se to konsolidovalo, je to náš podnikatelský záměr, děláme to dohromady tady s touhletou firmou. Jo? A v okamžiku, kdy jste se nad tím zamyslel, tak jste zjistil, že města, obce ty akcie nemůžou prodat, protože stát vytvořil nějakou záklopku,
která se jmenuje Zlatá akcie a omezení převoditelnosti akcí jenom mezi stávajícími akcionáři. To znamená, stát prioritně chtěl, aby voda zůstala v rukou veřejné sféry nebo veřejných institucí typu v tomto případě měst a obcí. A oni vymysleli systém, jak ten systém prostě obejdou, když to řeknu hodně slušně. Tím, že si skoupili v podstatě něco, co si koupit nemohli, a to je v podstatě akcie nebo hlasovací práva, tak začali rozhodovat o ty soukromá, ta Česká spořitelná najednou z toho začala couvat, protože najednou pochopila, že se stává součástí organizované skupiny, která tady provádí v podstatě green mailingový nájezd na městské vodárny, který je protiprávní. My jsme na to začali hned upozorňovat. Mysleli jsme, že soudy se nám jako okamžitě nám pomůžou, když je tady veřejný zájem, týká se to všech lidí. No a najednou to skončilo tak, že ona to všechno převedla na nějaké malé soukromé firmy, vesměs bez zaměstnanců, bez zkušeností s nějakým provozováním, vlastně předlužené nebo v situaci, kdy léta nevykazovali žádný obrat a jenom ztráty. No a tyto soukromé firmy najednou ovládly ty městské vodárny. Městské vodárny. V okamžiku, kdy je ovládly, tak vyhodili ty politiky, kteří ty vodárny bránili a byli proti tomu, aby tam do toho vstupoval nějaký soukromý subjekt. Takže vyhodili Anču Kubuhajného? Ano, ano. A nasadili další klony Trautenberka, když to řeknu takhle. A vesměs to, často to byli i lidé přímo z těch koncernů, jo? Oni se tomu s ním moc nepárali. No a začalo se připravovat to, že se uzavře smlouva se strategickým investorem, tak se to působilo. A slibovalo se zastupitelům, že ten investor přinese dotace, že ten investor zajistí růst ceny vody jenom o inflaci na 30 let a že zajistí, že města obce do toho nebudou muset investovat. No prosím vás, který zastupitel, který tomu nerozumí, by byl schopen nějaké takové šílené, krásné nabídce odolat, anebo argumentačně by nějak vyvážit to, že prostě někdo slíbí tohle, co je prostě ráj na zemi. Takže v tu chvíli ti zastupitelé, kteří tomu nerozuměli, vlastně neměli argument, že s tím něco, že proč ne, proč ne, jo? Protože jim to dokonce říkali jejich lidé, to neříkali ty lidi z těch koncernů, to říkali právě ty trojské koně, které fungovaly tak, že už dneska je najdete vesměs někde v nějaké dozorčí radě nebo představenstvu nějakého koncernu, tam je najdete. No to jsou ti takzvaní naháněči. Já to říkám, naháněči, no to je spíš ten trojský kůň, to je přímo politik, který seděl jak ve vedení toho velkého města, tak ve vedení té městské vodárny. A on jediný byl ten, kdo ty zdroje informací měl, to znamená, on věděl, co se páchá, on věděl, že to ovládá koncern. On to organizoval, aby to ovládl koncern a on byl ten, který byl na tom zainteresován, aby se to nějak zrealizovalo a tahal prostě ty ostatní za nos, ty zastupitele. Ti zastupitele většinou nebyli jako takový, že by byli skorumpovaní nebo něco podobného. To byli lidi, kteří prostě věřili tomu, že když už je to primátor nebo náměstek primátora nebo předseda představenstva okresní vodárny nebo ředitel okresní vodárny, takže říkají pravdu. Jo? To znamená, v okamžiku, kdy před vás předložím takovou nabídku, že vám všechno zajistím a vy vlastně budete jenom kontrolovat, jak to funguje a já vám ještě dokonce ušetřím spoustu peněz a ještě vám za to něco dám, tak vy vlastně nemáte pozici, pokud nemáte argumentaci a důkazy o tom, že lžu, že to máte formu nějakou možnost odmítnout. No a realita byla taková, my jsme na to upozornili, rovnou jsme vytvořili důkazy o tom, že, protože jsme se začali na to ptát, kde to je, kde to dodržujete, jak vy ovládáte Evropskou unii, abyste zajistili dotace, není to v rozporu se směrnicemi Evropské unie, ne, není, tak jsme vytáhli směrnici a ukázali jsme, pokud budou z toho proudit zisky soukromým subjektům, nedostanete dotace, no a, ale oni přesto nevěřili nám a věřili prostě těm svým papalášům, když to řeknu takhle, jo. A skončilo to v podstatě v situaci, kdy si ten soukrom, ti nájezdníci, ty soukromé firmy, ty vlastně ty slupky, které pracovaly pro ty koncerny a byly tam nastrčené, kdyby náhodou se něco stalo, tak prostě koncern řekne, já s nima nemám nic společného, což se už jako párkrát jako ve zkušenosti z zahraničí objevilo, tak najednou to skončilo tak, že se objevil ten koncern a řekl, já to tady těch soukromé firmy přebírám a mám to. V Hradci to mělo trošičku jiný systém, jenom v tom v smyslu, že se tam udělalo takové jako fingované, udělalo se výběrové řízení, ale já tomu říkám výběrové šízení, jo, které už potom prokazatelně, že jde o šízení, se ukázalo v okamžiku, kdy jsme se obrátili na jednu instituci, která dělala dohled nad kapitálovým trhem
a ta prokazatelně dala pokutu nejdřív 1 000 000, potom 700 tisíc vedení VAKu za poskytování nepravdivých informací, zamlčování informací a podobně. Prosím vás, když někdo zamlčuje akcionářům informace v tak strategické věci, jako je uzavření smlouvy na 30 let, tak to dělá proč? No proč? Protože prostě ví, že se v tom orientujeme a že bychom tě ostatní informovali, že to je prostě lumpárna to, co se chystá. Jo. To znamená, kdyby to bylo transparentní, tak nám odpoví, dají nám informace, my řekneme, tady je chyba, oni řeknou, ježišmarja, díky za upozornění, jdeme to napravit. Jo. Takže o to nebyl zájem. Tam byl zájem to dostat do rukou koncernu, jestli takového nebo onakého, to už bylo asi v tu dobu jedno, to nevím. Jo. Ale je to v podstatě pořád stejná hra. A jestli se to dostalo do rukou koncernu systémem přes Českou spořitelnu nebo přes výběrové šízení, tak je to úplně jedno. Cíl byl stejný. Dostat to prostě do ruky, ty peněžní toky, aby ovládal soukromý subjekt a jedeme dál močálem černých kolem bílých vran, jak říkal Vesi Verich. A to je ten nejzásadnější problém, protože v okamžiku, kdy to sklaplo, tahle ta past, tak v tu chvíli najednou se objevily informace, dotace nebudou. Bruselští úředníci, ti jsou hrozní, oni nám to nechcou dát. Cena vody neroste o inflaci. Potřebujeme investovat, nemáme peníze. Města a obce nedostali dotace z Evropské unie, nemají zisky z vodného stočného, ty končí taky z 66% v soukromých rukou. No tak to prostě dotujou veřejné rozpočty. A člověk, který to tam, jeden z hlavních aktérů, který to tam páchal, tak ten sedí ve sdružení Sovak, myslím, jako ředitel. On je ten, kterého ta komise pro cenné papíry v tom vedení, mezi s těmi lidmi z toho vedení označila za toho, kdo manipuloval s těmi informacemi. Tak ten dneska šéfuje lobistickému sdružení Sovak, které prostě je pod kontrolou, bohužel je pod kontrolou soukromých subjektů. A samozřejmě je schopno, díky tomu, že má zdroje právě od těch členů toho sdružení, z nichž většina jsou koncerny, nebo ty největší jsou koncerny, tak je schopno ovlivňovat veřejné mínění a informace, které se k lidem dostanou. To znamená, lidi, kteří zaváděli tento systém, dneska pro ty koncerny pracují na jiných pozicích, v jiných sférách a v podstatě tak, jak manipulovali s těmi zastupiteli tehdy, tak teď manipulují s tou veřejností dál. Tak to prostě realita je. Ale pozor, tohle jsme objevili, to se dělo ve Francii, odhalilo se to ve Francii, to se dělalo v Německu, odhalilo se to v Německu. Prostě musíme tím projít, je třeba na to upozornit, je třeba, aby to lidi věděli, no a pak je možno to teprve napravit. Dokud to nebudeme vědět, dokud budeme poslouchat jenom televizi a lidi, kteří jsou odpovědní za to, tak oni nám nikdy neřeknou, víte, my jsme to tehdy zvorali, to je ta lepší varianta, nebo aspoň taková korektní varianta, anebo řeknou, no my jsme tehdy prostě kopali za ně, tak to bylo, teď už bychom to chtěli rádi napravit, jo? To oni neudělají, to je jasné. Jasně. Takže abychom to tady zrekapitulovali, já se to slyším dvakrát, ale to nevadí, já myslím, že to postupně odezní a už je to v pořádku. Tak abychom to zrekapitulovali, ten model řetězce pro správu vody, abychom to naprosto jasně vysvětlili, je, že města a obce vlastní a ovládají společnosti zvané VAK, to jsou ty vodovody a kanalizace, a tyto VAKy uzavírají smlouvy mezi sebou a zahraničními koncerny. A ty VAKy vlastní potrubí, čili rozvodvory a čističky, prostě vrážejí peníze do potrubí a čističek, zatímco zahraniční koncerny inkasují zisky z koncového prodeje vody. Na městských VACích jsou nasátí, vysloužili politici, kolaboranti a přeběhlíci. Je jedno, jak je budeme zvát, jenom abychom si vytýčili ten terén. Já s vámi souhlasím, že ti lidi, kteří to udržují v chodu, jsou podle mého mínění v těchto niancích jsou velmi přesně pojmenovaní. To normální soudný člověk, pokud se tam dostal soudný člověk, tak oni ho velmi rychle odvolali, protože on začal dokumentovat to, že to je lumpárna, začal na to upozorňovat, udělal analýzu, to je příklad ze Zlína, pan Rafaja, předseda dozorčí rady, začal žádat materiály, doložení informací a vedení města Zlín okamžitě odvolalo z vedení toho, nebo z dozorčí rady a dostali ho ven a nasadili tam nějakou loutku, který, když jsme se na valné hromady zeptali, vyjdete jako předseda nebo člen do dozorčí rady, prosím vás, jakou cenu vodeného a stočného má v tomto roce VAK Zlín v tuto aktuální. A ten člověk říká, já nevím, já se v tom teprve budu chtít zorientovat. Takže jako, chápete, to je prostě, oni tam nasadili někoho, kdo tam bude prostě pobírat svých 10, 20, 30, 50 tisíc,
bude mlčet, bude podepíše všechno a bude spolehat na to, že ho v tom strana, vláda a já nevím, kdo ještě nenechá, jo. Jasně, jasně, rozumím. Takže abychom dokončili v podstatě ten model, takže tito kolaboranti, přeběhlíci, jedno jak je budeme nazývat, se vlastně zasloužili o podepsání pro město nevýhodných smluv VAKu se zahraničním koncernem. Takže VAK ztratí tu pozici subjektu kontrolujícího a provozujícího monopolu vody v regionu a ti lidé vlastně ve VACích si udělují náležité odměny provize za to, je to tak? Ona jim je musí schválit valná hromada, to znamená musí jim schválit akcionáři a ti akcionáři z druhé strany, tam je třeba 120 obcí, ale 5 velkých měst rozhoduje o tom hlasovací kvórem, které mají, prostě rozhoduje o tom, že jsou třeba, nebo někdy stačí 2, někdy 3, že prostě ta valná hromada ty odměny schválí. Tady můžu říct konkrétní příklad ve Zlíně, pan Březík, a vedení té vodárny, pan Březík bere nějakých 108 tisíc měsíčně, vodárna má jednoho zaměstnance a to je sekretářka, která přepojuje telefony na Moravskou vodárenskou a pan Březík bere 108 tisíc měsíčně a dělá, já nevím, 8 let, nebo nevím jak dlouho přesně, od doby, kdy tam nastoupí, dělá všechno pro to, aby pokračovala smlouva s Veolí. Mimo jiné je to iniciátor podání žaloby na určení, že smlouva s Veolí je platná. I když jsou rozsudky, že jako systém, kterým tohleto bylo zavedeno, je protiprávní, pravomocný, který ukazuje, že pachatelem tohoto, hlavním pachatelem je město Zlín. No a kdo dosadil pana Březíka do pozice? Kdo mu dal odměnu vyšší, než má pan primátor Adámek a dneska další pan primátor? No samozřejmě politici z města Zlín, protože mají dostatečné kvórum na valné hromadě. Jo? To znamená, rozhodují o tom velká města obce a ve velkých městech stačí pár lidí, zjistíte, že sedí ti, kteří vlastně už kdysi přeběhli na druhou stranu a teď jsou tam sice noví, ale ti to jenom přikryli a dělají to tež. Mm-hmm, ano, to znamená, aby ty známé tváře, jak si zůstali v zákulisí a nasadili, nastrčili místo sebe zase další nové tváře, tak. Neokoukané tváře, aby to nebylo příliš jaksi patrné a příliš na očích. Ale abychom tady se blížili ke konci našeho rozhovoru, protože už musíme zrychlit, abychom to všechno stihli. Kdybychom postupně rekapitulovali ty věci, které jsme si tu postupně ozřejmili, jakou činnost vyvíjí městské VAKy a jakou zahraniční koncerny městské VAKy spravují potrubí a čističky, tedy líjí do toho české peníze, zatímco zahraniční koncern stojí na konci, nestará se vůbec o nic a jenom prodává vodu, inkasuje za ten prodej zisky a ty si potom odvádí do zahraničí. Tedy městské VAKy, vodovody a kanalizace za české peníze, státní peníze, opravují čističky a potrubí, pořád to musíme opakovat a zdůrazňovat a ten zahraniční koncern jenom profituje ze zisků z vody a už nemusí ty zisky vracet, takže my za naše české státní peníze opravujeme potrubí a čističky zahraničnímu koncernu, abychom mu usnadnili práci a ještě mu zvýšili vlastně ty jeho zisky, které každoročně inkasuje. On kromě pronájmu vlastně do toho neinvestuje vůbec nic. Základní věc. Já se obávám, já vám do toho skočím, trochu je to trochu jinak, 90-80% je to správně, ale je tam 20%, které správně není a tím bychom to zkreslili. Je to tak, že městská vodárna je vlastníkem infrastruktury, do které je povinna investovat a musí se starat o to, aby ty trubky byly v té kvalitě, že vám doteče pitná voda. A toto všechno, jestli to funguje nebo nefunguje, potom tím provozováním, tím managementem těch lidí zajišťuje ten koncern. To znamená, ta městská vodárna dokonce ani neinvest, ona jediné, co udělá, tak veme peníze a nechá je koncernu, aby zrealizoval, co potřebuje, když to řeknu úplně jako na ten nejbrutálnější linii zjednodušení. A koncern má vodárenské odborníky, kteří prochodí a kontrolují čistotu vody, kvalitu, tlaky, opravuje a podobně. To znamená, on ne, že by jenom seděl v křesle a houpal nohama, on si najal prostě tu naši vodárenskou inteligenci a ta vodárenská inteligence původně z té vodárny pro něho pracuje a on je musí zaplatit, on musí zajistit to, že tam je dostatečně chemie a samozřejmě k těmhle těm takzvaným úplným vlastním nákladům si potom přičte tu ziskovou marži, kterou vlastně už nikdo není schopen pořádně zkontrolovat. Tam jsme se mohli dostat k těm 15 milionům v tom Hradci, že si tam prostě někdy přičte i něco, co tam vůbec nepatří.
To znamená, reálně je to tak, že ano, my jsme vlastníkem trubek, ale my s nima stejně nedisponujeme, protože jsme je pronajali tomu koncernu. A co se týká peněžních toků, tak za ty trubky dostaneme nájem, který je většinou odvozen od historické ceny odpisu, to znamená postupně nám původní investici tou formou uměřují, ale oni tu nájem okamžitě započtou lidem do ceny vodného a stočného, to znamená to vlastně platí lidé, ty městské vodárny. A když ty peníze nestačí, té městské vodárně na obnovu trubek, tak přichází stát, kraj, města a musí dotovat z vlastních peněz. Jo? Takže jsou tam dva zdroje, vodné stočné, od lidí ve formě toho převedeného nájmu, ale v okamžiku, kdy jsme měli tu vodárnu v komplexu ve svých rukou, tak jsme těmi penězmi disponovali taky. Tak jsme si ty odpisy těm lidem započetli do té ceny vody taky. Když jsme potřebovali zdražit, protože jsme potřebovali na investice, tak jsme ten efekt měli taky. Kdyby jsme chtěli 20%, 40% ziskovou marži, tak jsme ji mohli těm lidem započíst do ceny vody taky. To znamená, není tam žádná přidaná hodna ve smyslu tom, že by ten koncept přišel a investoval sám do něčeho ve velkém, do tak, aby jsme si řekli, wow, jo, tady za nás vyřešil obrovský problém. On nám někdy půjčí peníze, ale to si můžeme konec konců půjčit v bance. Jasně, jasně. Tak poslední věc, nebo jedna z posledních věcí v rámci našeho rozhovoru dnešního. Základní věc, kterou si z toho musíme také vyvodit, z toho, co jsme tady všechno řekli. Tyto městské vaky, vodárny a kanalizace schvalují každoroční zisky těmto zahraničním koncernům, je to tak? To je iluze. To je iluze, kterou se snaží šířit koncernomilové ve prospěch jako občanům, aby měli pocit, že to tak reálně je, že vlastně se nic neděje, že ty koncerny za nic nemůžou, že takhle to schválili ti zastupitelé nebo ta rada města nebo případně nějaký výbor. Jo? Ano, v některých regionech to částečně funguje, ale reálně to velmi přesně popisují především ti lidé, kteří odešli právě z těch dozorčích rád a z těch vedení těch vodáren, protože zjistili, že nejsou schopni zkontrolovat nebo vlastně nic zásadního ovlivnit a napravit a znechucení odešli, tak říkají, vesměs je to tak, že koncern přinese kalkulaci vodného stočného na příští rok, někdy v září. My se seznámíme s tím, jaký nárůst ceny vody půjde, jak okolik se zvedne cena vodného stočného. Podíváme se na kalkulační položky toho, jak se počítá vodné a stočné, do kterých potom dole je připočítána zisková marže subjektu a potom bez jakýchkoliv nějakých forem odporu se pod to podepíšem. Jo, to znamená, formálně to schvalují města a obce. Ty města a obce můžou v tu chvíli začít třeba říkat, my chceme větší nájem a koncern řekne, já vám ho dám, ale zvednu cenu vody tím pádem a oni řeknou, no my ty peníze potřebujeme. Ale v podstatě zase jsme u toho, ty města a obce, ti zastupitelé se co 4 roky mění, přijdou do toho noví lidi, kteří o vodárenství nemají, oni ponětí v životě neviděli kalkulaci vodného a stočného a jim někdo předloží papír a řekne, tady se podepište, oni se podepíšou. Nebo řeknou, potřebujeme víc a ten koncern řekne, tady započtu do nájemného víc a tím pádem vám vyskočí tato položka. Oni řeknou, co ano, nemůžeme stejně s tím nic dělat, takhle je podepsaná smlouva. Máme i vyjádření některých na těch valných hromadách už těch členů představenstva, my nic neschvalujeme, ziskovou marži neschvalujeme, oni se tam nastaví, my s tím nic neuděláme, tak my do toho prostě vůbec o tom nemluvíme, vůbec do toho nezasahujeme, co si tam započtou, to je dané smlouvou a my s tím nic nemůžeme udělat a blablabla. Bla, bla. Oni se jak kdyby vyvinují, ale samozřejmě je to nesmysl, protože kdo zavedl ty smlouvy? No to představenstvo té vodárenské společnosti. Že tam byli jiní lidi, mě nezajímají. Hnali odpovědnosti ty lidi? Nehnali. Jo, takže výmluva, to uzavřel někdo přede mnou. Kdy v okamžiku, kdy jsem nepodal trestní oznámení za poškozování cizí věci nebo při porušení povinnosti při správě cizího majetku a naopak dělám všechno pro to, aby se to promlčelo, tak v tu chvíli vím, že ten člověk je prostě neskutečný rarebák, ještě větší než ten předtím, který předtím možná byl ještě jenom zmanipulovaný. Jo. Tak to by bylo k dnešnímu pořadu všechno, abychom to
takovým způsobem střebali, protože těch informací byla obrovská spousta, tak abychom to střebali a uvědomili si vlastně tu hrůznost toho celého systému, ta chapadla, jakým způsobem zahraniční koncern zasahuje do inkasování zisku z prodeje vody v rámci toho závěrečného koncového článku řetězce prodeje vody, kdo vlastně investuje do čeho, že v podstatě my investujeme do potrubí a do čističek, do čeho koncern investovat nemusí a v podstatě vyvádí si jenom tu závěrečnou, tu lukrativní položku, jak jsme přirovnávali třeba k Českým dráhám nebo ke kurýrům v rámci České pošty, tak takovýmto způsobem se pracuje i na vodě. Tak jak to všechno funguje, v nejlepším je třeba přestat. Já si myslím, že jsme vysvětlili úplně ten základ, takové to gro toho, co vlastně musíme chápat z pozice tedy vody. A opravdu to zjednodušile, co snažím zjednodušovat tak, aby to bylo opravdu jasné. Lidé přece jenom nemají čas poslouchat dlouhosáhlé pořady 2 hodiny a tak dále. Takže v nejlepším třeba přestat po nějakých 70-80 minutách, téměř hodinu a půl jsme mluvili, já si myslím, že to akorát bohatě stačí. Hovoří tedy makroekonom inženýr Radek Novotný, zakladatel nadačního fondu Pravda o vodě. Radku, já vám děkuji za dnešní pořad. A příště si popovídáme třeba i o nálezu ústavního soudu, respektive pardon, nejvyššího soudu, protože to je velmi průlomová záležitost a zůstává stranou zájmu všech mainstreamových médií. Možná právě proto, že to nikdo pořádně nechápe a nikdo tomu pořádně nerozumí, tak je třeba si to osvětlit a vlastně to tvoří určitý precedens do budoucnosti, jakým způsobem vlastně můžeme hodnotit tyto ne privatizace, ale opravdu lumpárně protiprávní v rámci inkasování toho konečného řetězce, konečného článku řetězce privatizace vody a inkasování zisku z ní, protože to je opravdu, tvoří to jakousi interpretaci pro nové rozsudky, které potom v budoucnu se budou vydávat v rámci těch věcí, které vlastně už vyřešíte 17 let od roku 2002 až doteď. Takže já vám ještě jednou děkuju, mějte se hezky a díky. Taky děkuju. Jestli můžu, tak já bych ještě možná skončil jednou větou nebo takovým jednoduchým přirovnáním, který pro každého je pochopitelné, a to je celkem snadná logika. Jednoduché vysvětlení. Prosím vás, kdyby ty koncerny byly tak fantastické a chtěli to tady spravovat a fungovat tak, jak bychom si představovali, že ty vodárny mají fungovat, tak není nic snažšího, než kdyby si vyhranili nějakou oblast a řekli, tady budeme stavět vodovody a kanalizaci, budeme je provozovat a ukážeme vám, jak to fantasticky funguje. Prostě vememe si, já nevím, řeknu, celý region Zlínska, ode dneška stavíme trubky, budeme investovat s návratností investicí 100 let, zajistíme, že cena vody poroste o inflaci, vzhledem k tomu, že budeme vlastníkem infrastruktury, nebudeme brát dotace, ale budeme to dotovat ze zisku a uvidíme, že, a uvidíte, jak jsme prostě fantastičtí. Ne, oni prostě nákladové, ty nejdůležitější, ty nenávratné věci, které jsou, a to je infrastruktura, je nenávratná investice v podstatě, tak ty samozřejmě velmi rafinovaně nechali na městech a obcích nebo městským vodárnám a vytáhli si z toho jenom to, co vydělává zisky. Je to, podle mě, je to prostě natvrdo řečeno privatizace zisku a zestátnění nákladů, neboli systém dobývání renty. To znamená, to je to elementární, co bychom si z dnešního rozhovoru mohli zapamatovat právě proto, abychom si budovali ten základ toho povědomí, jak je to vlastně s vodou v České republice, a tvoří to náš informační základ pro příští pořad, kde se potom budeme zabývat těmi konkrétními rozsudky a vlastně tím průlomovým rozsudkem nejvyššího soudu, kterému to vlastně schodil, opravdu ho nabádal, respektive vybídl ústavní soud k tomu, aby se opravdu tímto zabýval, což už také o něčem vypovídá v rámci nezávislosti české justice. Nicméně to bude velmi důležité, co budeme řešit příště, a můžeme se také třeba podívat, pokud zbyde čas, já si myslím, že by to bylo dobré třeba i na jméno, prestiž, kredibilitu Veolie třeba ve světě, protože mnozí spolehají na to, že vlastně její jméno nebo bezúhonnost tady v České republice je tak nějak automatická, ale oni ve světě mají nálepku mafie, jak ve Francii, ze které vlastně oni pochází, v Německu, Velké Británii a tak dále, takže na to se můžeme třeba taky v budoucích pořadech, v jednom z našich budoucích pořadů přes léto, nebo třeba i v září uvidíme, podívat na to, jaké má vlastně jméno Veolie ve světě. Takže to by bylo všechno. My vás ještě jednou zdravíme. Ještě jednou hovořil makroekonom inženýr Radek Novotný, zakladatel nadačního fondu Pravda o vodě. Tento i ostatní pořady si můžete, milí posluchači, stáhnout na našich stránkách svobodný-vysílač.cz a nebo se můžete vypravit na náš YouTube kanál youtube.com/c/svobodný-vysílač archiv jedno slovo, a tady si můžete poslechnout tento pořad.
po případě si ho stáhnout, jak jsem zmínil, na našem archivu, na našem rozhlasovém archivu na stránkách svobodni.vysílač.cz, pokud budete mimo dosah internetového připojení a potřebujete si to poslechnout třeba i ve MP3 formátu na vašem chytrém mobilním telefonu nebo počítači, laptopu a tak dále. Takže to by bylo všechno, zdraví vás Svítek, přeju vám příjemný poslech dalších pořadů svobodného vysílače, příště se s vámi těším, opět naslyšenou.